Vážení diváci, vítáme vás u druhé epizody roku 2025. Konkrétně se dnes budeme bavit o závodech PTV 6. Já vám prozradím, že my jsme si pro vás s Pájou přichystali na příští sobotu další bonusy, jak už je to u nás zvykem. A tentokrát máme něco úplně extra, speciálního. Prozradíš to? Tak já nevím, když je to tak extra. Jakože byste to nechali jako tajemství? Tak můžem. OK, tak jo. Zapomeňte, že jsme vám cokoliv říkali. Co to je? Tak je to závod dronů, mikrodronů v Polsku. Je to jako největší závod v Evropě v podstatě. Ta největší hlavně tím, že se tam fakt jako sedou piloti jako z různých států, včetně Ameriky, což jako nikde jinde nepotkáš prostě takovýhle piloty. Takže to je jako super za mě. 9 států tam asi bylo, pokud se nepletu, a nějakých 65 účastníků, což je fakt dost. To je masakr. Hodně, no. Tam potkal nějaké zajímavé americké, maďarské a polské závodníky. To byl takové, jako že úplně si řekl, tak to jsem úplně mega rád, že ten tam je. Tak asi FPV Skittles z Ameriky. To je fakt hodně známá osobnost, asi nejznámější, co se týče těch vůpů jako mikrodronů. Tak je fakt hodně známý, protože to je takovej ten afro? Jo, má takový vlasy kudrnatý, no, velký. A jo, no, protože pořádá Race Go, to je ten mezinárodní závod, takže to je jako hodně známý. I iGo, což je zase jako freestyle, a o tom se budeme bavit v nějakých jiných dílech o Race Go. Takže to pořádá ten Skittles, no. Skittles. Ano, diváci, takže o tom bude další epizoda, nebo ta přes příští, o Race Go. Určitě se dozvíte víc, pokud nevíte, co to je, pokud víte, tak si to věďte, no. Takže já jsem tě přerušil, promiň. No, že to pořádá, takže je jako hodně známej, takže to bylo určitě super. Potom Nightwing, jsou jako všechny přezdívky, jo, Petr Rudman, nebo jak se jmenuje, ale jako většina lidí zná ty přezdívky, no. Takže to říkám přezdívkama, protože sám nevím jako některý jména. A Nightwing je právě kamarád nejrychlejšího pilota na světě, T-Doga, a je fakt brutálně taky rychlej, lítá už strašně dlouho a je jako super člověk, jako osobnostně, takže to bylo taky super, že jsem ho potkal. No, potom Custom FPV tam byl, ten je zase známý s tím jako vychytávkama na drony, že dělá krabičky, různý designy, snaží se to něco jako vylepšit a dělal i právě tutoriály pro začínající, jak prolítávat danou překážku, jak se zlepšit, což je taky super, takže jo, všichni jako byli super potkat, no. Kdo to pořádá? Tak pořádá to jako, jak to říct, no, polský tým, no není to, jako je to tým Poláků, kteří to vlastně pořádají jenom jeden závod ročně a to je tohle. Jako je tam hodně spoustu lidí, netroufnu se jako vyjmenovávat vůbec, protože těch lidí, co zatím je fakt hodně a vážím si toho, že něco takového pořádají, dá to jako fakt práci, takže za mě je to jako super, no. Byl jsem tam podruhý, byly nějaký předešlý ročníky, ty nebyly teda tak velký, ale teď poslední 2 roky tenhle a předešlej, tak byly jako fakt monstrózní, no, akce. Pokud by vás to zajímalo, tak tuším, že jsme se o tom bavili ve 4. epizodě. Jo, něco tam je naznačenýho, no. O PTV 5. Jo. A kdybys to teda porovnal, PTV 5 a PTV 6, tak ty největší rozdíly. Tak samozřejmě bylo jiný prostředí, jiná budova, jiná místnost. Myslel jsem si, že to tam bude větší, upřímně. Bylo to jako fakt docela malinkatý, jaková nudle prostě místnost. Což jako oproti tam tomu to bylo fakt jako mazec, jo. Ten jako minulý rok. Veliký prostor? To byl fakt velký prostor, tohle bylo menší, takže ta trať byla jako technická.
Což jako na druhou stranu pro mě dobrý, že já se jako lítám v tom pokoji a tam lítám ty jako technické tratě. Jasně. Ale na druhou stranu s těma malýma bránama, co Poláci používají, jsou jako fakt malý, tak to bylo jako těžký, no. Ta trať poměrně těžká, no. Poláci jsou známí, že jo, svýma jsou to, malýma brankama. A ještě by mě zajímalo, protože já sám nevím, jaký je teda rozdíl mezi tou technickou tratí a netechnickou tratí. Tak technickou jakože je víc prvků za sebou, víc branek za sebou, když to tak řeknu. A je to prostě těžší, no. Nemáš tam rovinky. Aha. A prostě jsou tam samý technický jako prvky. Prostě je to na sobě naskládaný a jako nemáš tam jakoby odpočinek, když to tak řeknu, že neletíš rovně. I když pozor, jo, letět rovně jako taky problém. Protože Poláci většinou mají ty rovný branky asi tak v 10metrový vejšce. A když tu branku netrefíš a skončíš na zemi, tak než vystoupáš zas, to je strašná ztráta času. Jako fakt nemůžeš si dovolit jako spadnout, no. Jsi fakt jako na jistotu musíš letět. To je docela problém, no. Takže to bylo právě na tom PTV 5, ale i tady byly jako sekce jako vejškově umístěný a tam, když prostě štrejchneš do té branky, tak většinou to neustojíš a spadneš a než se dostaneš zase zpátky nahoru, tak to prostě trvá, no. To je největší jako úskalí toho, no. Takže to je poměrně těžký, no. Takže letět rovně jako, protože většinou nahoře třeba v tom PTV 5 byly 3 branky za sebou, rovně. A byly jakoby na zábradlí a bylo to fakt jako vysoko nad zemí. A jak byly malí, bylo jako docela těžký to proletět fakt čistě rovně, no. Jsou to polské závody a my jsme v Česku. Tak jak ses vlastně o tom dozvěděl? Tak já sleduju jako všechno možný. Sleduju fakt spoustu lidí na Instagramu, Facebook, tam jsou skupiny, Discord, tam jsou různý skupiny. Takže nebyl problém prostě. No a videa hlavně taky na YouTubeku, sleduju různý piloty a oni většinou dávají jako, jak trénujou na ten závod. Takže tam jsem se o tom jakoby dozvěděl, jsem to vyhledával. I když to zadáš do Google, PTV 6, tak ti to nic nenajde. Nebo letos to nic nenašlo. Špatné PR. No, měli nějak špatně udělané stránky, že nešli jakoby moc vyhledat. Musel jsi fakt jako tam zadat přesný ten odkaz, jo. Což já nevím, no, jsem to zadal a nic jakoby, nevím, jo, jestli jsem něco špatně, ale nešlo to moc vyhledat, no. A nikdy jsi šel jako do hloubky? Prostě ne? Ne, jako snažil jsem se, ale ne, no. Musel jsem fakt přes jejich odkaz, jako na Facebooku byla ta událost jako přidaná a tak jsem na to klikl na ten odkaz a tam takže už to šlo, no. Pokud se chcete dozvědět vlastně o nadcházejících závodech podobného typu, takže sledovat skupiny na Facebooku a Instagramu. Jo. My jsme tady naťukli, nebo ty si naťuknul přípravy na závody, tak jak dlouho takové přípravy trvají, jak takové přípravy probíhají? Tak jelikož je to jednou za rok, tenhle velký závod, tahle velká akce, tak jsem se vlastně na to připravoval rok. Není to jako to, že rok bych si říkal, že se připravuji na tenhle závod, protože mezi tím je spoustu jako menších závodů. Jasně. Ale v podstatě těma menšíma závodama se připravuji na tenhle velký. Třeba to Race Go mě hodně jako pomohlo v tomhle, že jsem se fakt tím jakoby připravoval na tenhle velký závod. Ale hlavně než tréninkem nebo konkrétním tréninkem na tenhle závod, tak jsem se připravoval jako vybavení. Jo. Ten jako setup, ty díly jsem hledal jako rok prostě. Rok, no. Jsem sestavoval. Jo, testoval jsem všechny součástky na trhu, no. Ty krása. Protože jsem fakt chtěl něco spolehlivého. Dnes mám jako strašnou smůlu na to, že mě pořád něco nefunguje a tak jsem se jako snažil tomu jako zabránit, protože když už je to jednou za rok, tak tam chce člověk jet s tím pocitem, že pro to udělal maximum a že prostě mu neselže technika, jako to je nejhorší za mě, no. Ty technické problémy, no. Tomu předejít. Bohužel jsem měl zase jako smůlu, měl jsem problémy s videem, jako nechápu to. Lítal jsem kanál R1, jsou různý kanály, lítá se na 4 lidi na různých kanálech, já jsem měl R1 a přišlo mně, že to bylo rušený Wi-Fi, no. Má ta Wi-Fi docela blízko té frekvenci a
takže asi mě rušila, no. Protože když jsem to říkal, říkali, že je to jako můj problém, nebo to, nepřišlo mi to. A druhý den s tím měl problém jako daleko víc lidí při eliminacích, což je daleko horší než při kvalifikaci. Já jsem to vyřešil tím, že jsem si vyměnil antény, protože jsem s tím počítal. Nechal jsem si jako udělat na zakázku speciální design, fakt jako kvalitní. Byly strašně těžký, takže mě to jako docela naštvalo, protože potom ten dron se choval jinak, než jsem já byl zvyklý. Takže bylo blbý, no, ale zase jsem viděl, no, takže bohužel jsem to musel nějak jako zvládnout, no. Takže jak jsi se ve výsledku umístil? Takže v těch kvalifikacích jsem přišel o 2 baterky z těch, kolika, no, z těch 6 asi. No, takže to už jako potom je docela blbý. A no, takže ty kvalifikace nedopadly moc dobře. Takže jsem se bohužel nedostal do té nejlepší jako skupiny eliminací. Což je škoda. Což je škoda, no. To už to mě jako mrzelo. Ale zase jsem si říkal, že když budu s těma jako horšíma, tak mám šanci jako vyhrát tam tu skupinu. A aspoň jako něco, co by mě uspokojilo, když už jsem se nedostal do té nejlepší skupiny. Ale i tak jsem měl jako smůlu, no. Dostal jsem se do semifinále a celou dobu jsem letěl dron jako přede mnou a myslel jsem si, že je to ten ten první člověk. A tam cílem je doletět jako první nebo druhý, abys postoupil. Jo? Tak si říkám, tak jestli přede mnou letí ten první, já doletím druhý, tak to mě stačí. Jako neměl jsem tu potřebu ho jako předhánět a ještě se s ním jako nechtěně srazit. Tomu jako nepředejdeš. To prostě nejde se vyhnout. V té rychlosti, v té malé brance to jako nejde. Takže jsem si říkal, no tak dobrý, doletím druhý, bude to v cajku, budu ve finále. No a potom jsem se dozvěděl, že jsem doletěl třetí. A bylo to tak, že jsem doletěl třetí asi ani ne o sekundu. Jako fakt bylo to o branku. A kdybych v té jedné části, v té rovince přidal, tak ho mám a tak to bylo neskutečný, no. To jako to byl hrozný pocit, no. Když se dozvíš, že jsi doletěl třetí s tím pocitem, že jsi letěl druhej, to bylo hrozný. Teď rok se na to připravuješ jako... Smůla. No hrozný, no. Hrozná smůla. To je škoda, takže spokojený nejseš. Takže pojedeš příští rok, aby si napravil reputaci, že jo? Takže pokud se někdo z vás budete cítit na to, vydat se do Polska, tak se s Pájou potkáte. Je to tak? Takže teďka si pustíme záběry z letu, které jsme si pro vás připravili. A příští týden nás čekají bonusy.
Tak, takže to byly záběry z letu a my se s váma loučíme. Doufám, že se vám líbila naše druhá epizoda letošního roku 2025. A věřte, že máme toho naplánováno opravdu spoustu, takže ten rok bude ještě daleko víc dronaře srdcaře, než bylo doposud. Tak jo, děkujeme a uvidíme se zase po příští týden po bonusech. Ahoj.